Dobrý den, dámy a pánové. Dnes bych vám rád představil, že funkci DriveSync lze využít i na bateriových úložištích, kde náš střídač samozřejmě netočí motorem, ale zajišťuje tok energie baterií do sítě a ze sítě do baterií. Popis, ukázka na tomto liniovém schématu. Takže máme baterky, zdroj stejnosměrného napětí, rozdistribuováno na ty střídače, dále potom výstupní filtr, v tomto případě LC filtr, síťový transformátor a veřejná AC síť. Tady vidíme, že ten mění 4 režimu master, máme tady master a 3x follower, tak zároveň ještě řídí ten síťový stykáč, tedy to místo, kde se připojuje transformátor na síť, a zároveň ještě má své měření pomocí karty OPTD7 a takového převodního transformátoru, takže má přehled o tom, jaký je sled fází v síti, napětí a frekvence. Plus tady vidíme, že každý ten střídač si ještě řídí stykač mezi filtrem a transformátorem. Je to jenom z toho důvodu, že když jde do poruchy, tak aby se odpojil od toho zbytku. Funkce DriveSync je zde založena opět na principu Master Follower. Tedy kdy jeden střídač je v režimu Master, zbytek jsou followři a jsou mezi sebou propojeni po interní optické komunikaci. Řídící signály, start, stop, reference, frekvence, které můžou chodit buď po digitálních vstupech analogu, ale většinou to bývá komunikace pro Ethernet, tak potom ty chodí pouze na ten střídač v režimu Master. Co se týče praktického využití, zde záleží, jak bude celý systém nadimenzován. Například mám baterii o výkonu 1 MW, tak poté to mohu osadit příklad 4 střídači, každý 250 kW. Každý půjde na plný výkon a budu dohromady dodávat 1 MW. V případě výpadku jednoho nejsem schopen tedy poté jet výsek na 75% výkonu. Ale mohu to mít nadimenzováno i s nějakou rezervou, například, že každý střídač nebude mít 250 kW, ale třeba 400 kW. Takže i v případě vlastně výpadku jednoho je pořád zajištěn plný výkon té baterie. Jak to funguje v praxi? Můžeme si představit, že máme 4 střídače, každý třeba těch 400 kW, takže dohromady nám dávají výkon 1600 kW a baterie třeba je ten 1 MW. Takže nám to jede, dejme tomu na nějakou referenci, klidně i 100%, a ten proud, ten výkon se rovnoměrně rozkládá mezi každý ten střídač. V případě výpadku jednoho střídače v režimu follower, tak to vlastně ani ne zaškobrtne a jde to pořád dál, pouze naroste výkon těmi zbylými střídači. V případě, že nám vypadne ten střídač v režimu master, tedy do poruchy, tak tam poté se nám celá ta soustava zastaví, jde to do stopu. Můžeme to řešit tak, že ty signály, co chodí na master z řídícího systému, start, stop, reference, chodí zároveň i na jednoho z followerů, ale nejsou v tu chvíli využity, protože v režimu follower. A poté se jeden follower může stát masterem a pokračovat s zbytkem. Samozřejmě musím myslet na to, že tam musí být zdablované i ty věci, jako je řízení třeba toho síťového stykače a samozřejmě měření té sítě pomocí té karty OPTD7 a toho transformátoru. Tak a nyní se podíváme, jak to celé funguje v praxi, tady na našem modelu grid konvertoru, kde tady máme 2 střídače, jeden master, druhý follower. Tak jenom pro rekapitulaci. Je to obdobné jako na tom schématu, ale abychom z toho vysvětlili, tady nám jde stejnosměrné napětí, jakoby z baterií, nám to produkuje tady střídač, který funguje jako aktivní uspěrňovač, nám produkuje DC, takže to nám simuluje jako ty baterie. Pak tady máme 2 střídače, jejich výstup separátně jde, každý má svůj sinusový filtr, LC filtr, každý má svůj stykač za LC filtrem, poté se to tedy spojuje v jedno a jde na transformátor.
který máme v nějakém převodovém poměru 300 V na straně střídače, 400 V na straně sítě. No a sekundál toho transformátoru nám jde na ten síťový stykač, takže tedy na tomto síťovém stykači na levé straně je výstup střídačů, na pravé už je veřejná síť. No a odsaď nám to jde v podstatě už do veřejné sítě, kterou nám v tomto případě demonstruje tato zásuvka. Hovořili jsme o tom, že střídače mohou dostávat informaci o frekvenci, napětí a vzletu fází té veřejné sítě. Toto využívají primárně v případě, že se v té síti chtějí nafázovat a také pro nějaké funkcionality stran grid kódu. A my si ukážeme, jak to teda vypadá v praxi. Zde máme vyvedenou tu veřejnou síť a tady nám každá ta jedna fáze, 1, 2, 3, jde na toto trafíčko, ten trafox, a následně výstup toho trafoxu nám jde na měnič do té karty OPT-D7. Takže střídače jsou mezi sebou propojeny pomocí přídavných karet OPT-D2 a optického kabelu. Ten vidíme tady. Jinak ta karta OPT-D2 vypadá nějak takhle. A takhle vypadá ten optický kabel. Takže žádná velká věc. A díky tomu vlastně probíhá ta interní komunikace mezi těmi měniči a můžeme realizovat ten master follower. A nyní se na simulaci poruchy na měniči nebo na střídači follower podíváme v praxi. Takže teď máme oba střídače vypnuté. Dáme start. Máme zde už nějakou referenci výkonu, takže nám to rovnou najede na nějaký proud. Ano, vidíme, už nám to běží. Nahoře vidíme zde údaj z masteru, jeho proud a jeho výstupní frekvenci. To samé pro follower. Dále tady vidíme master line voltage D7, line frekvenci D7. To je to, co vlastně nám master vyčítá ze sítě z té karty OPT D7, nebo skrze ní. Dále potom vidíme údaj z followeru o to, zda je v poruše nebo ne. A potom tady vidíme údaj z masteru, v jakém jsme zrovna modu. My jsme teďka v tom napěťovém modu, jsme v tom proudovém modu, v tom AFE. Střídači nám běží oba a nyní si na tom střídači, co je v režimu follower, nasimulujeme poruchu zemního spojení například, a uvidíme, jak se to bude celé chovat. Tak, už tady vidíme, že nám klesl proud tím followerem, ale nicméně master jede dál bez nějakého zaškobertnutí. Takže když se podíváme na střídače, tak follower ten skončil. Já jsem skončil. Ale nicméně master jde dál. To je pravda. A nyní tedy zkusíme tu poruchu na tom followeru vyresetovat a zase zaznamenat to chování v případě, že ta porucha je odstraněna, jak to celé bude chovat. Master máme stále v chodu, follower je stále v poruše a zkouším tedy dát restart toho followeru. Tak, restart proběhl, vidíme, že už v poruše follower není a automaticky zpátky naběhl na požadovaný proud. Join the transformation, and together we are engineering tomorrow.